aplikace DTM to DVG přináší unikátní možnost propojení dat z digitální technické mapy přímo do vašich projektů. Pro plnou integraci dat si postačí prostřednictvím portálu digitální mapy veřejné správy zažádat o poskytnutí dat z libovolného zájmového území. Tyto data následně prostřednictvím naší aplikace naimportujete přímo do DVG. Data se uloží v podobě standardních grafických objektů, které znáte například z AutoCADu. Ovšem nad rámec pouhého situačního zákresu jsou vám ke všem naimportovaným prvkům k dispozici i veškeré popisné informace vedené v systému digitální technické mapy. Díky tomu projektujete v kontextu a s maximem dostupných dat. Současně s tím si lze každou část DTM naimportovat s požadovaným vzhledem, takže výsledkem je nejen datově bohatý výstup, ale také podklad plně využitelný v situačních výkresech. Aktuálně si v rámci aplikace můžete stáhnout rovněž data o katastru nemovitostí, a to pouhým výběrem bodů ve vašem zájmovém území přímo v Civilu 3D. Katastr se automaticky stáhne a vy nemusíte znát ani název katastrálního území. A to je jen začátek. Veřejně dostupných dat je celá řada a my je dostaneme přímo do vašich projektů.